Vítězná fotografie vznikla v březnu během hromadné nehody na D1, při které nabouralo více než 100 aut a 30 lidí byly zraněny. Podle předsedy poroty vyhrála, protože se v ní snoubí kladné i záporné emoce. Ukazuje jednak tu katastrofu toho neštěstí, masovou karamboláž, ale taky ukazuje určitou naději. Vždycky, když fotím na nějaké události, tak se snažím najít nějaký motiv, který to charakterizuje. Mnohé z fotografií vznikaly v nebezpečných podmínkách. Například Petr David Josek strávil dlouhý čas americkými vojáky v Iráku. Párkrát jsme se dostali do takových, jako řekněme, nebezpečnější v okamžiku, jednou, když nám vybuchla bomba asi 5 metrů od auta. Fotožurnalisté soutěžili v 8 kategoriích. Aktualita, reportáž, lidé, o nich se mluví, sport, každodenní život, portrét, příroda a životní prostředí a umění a zábava. Výstava fotografií potrvá do konce ledna.